Dobrý den, já se jmenuji Jiří Sikora, jsem studentem na gymnáziu v Trových Svinech a v tomto videu bych vám rád představil svou práci oboru číslo 1 matematiky a statistiky s názvem Matematické modelování interakce viru a imunitního systému uvnitř hostitele. Co jsem chtěl vůbec dosáhnout? Mým prvním cílem bylo čtenáři představit matematické modelování jakožto obor matematiky a následně i jeho užití v imunologii, specificky při popisu dynamiky interakce viru a imunitního systému. Od toho se odvíjí můj druhý cíl, kterým je vytvořit si svůj vlastní matematický model, konkrétně interakce viru hepatitidy B a imunitního systému a zohlednit mechanismus vyčerpávání cytotoxických T lymfocytů, jak naznačuje odborná literatura. Nakonec svůj model samozřejmě podrobím i základní analýze. Nyní něco k metodice. Část své práce jsem koncipoval jako literární rešerši, která je doplněná o mé vlastní zpracované příklady, výpočty a grafy. Druhá část, praktická, se vzhledem ke své povaze skládá z běžných matematických postupů. Nyní něco k matematickému modelování. Začneme tím, co je vlastně model. Model je reprezentace reálných systémů, dějů, jevů, objektů a pokud je vyjádříme v jazyce matematiky, pak se jedná o matematický model. To nám přináší nesčetně výhod. Například se můžeme zaměřit pouze na jednu vlastnost, kterou zrovna potřebujeme, a tudíž je náš model přesnější a přehlednější. Můžeme také naše problémy kvantifikovat, či snadno otestujeme efekty při změnách systému. Experimenty jsou totiž často velmi nákladné, složité, či dokonce nemožné. A pokud již máme vytvořený model, tak stačí pouze změnit jednu hodnotu parametru a máme úplně nové výsledky. Důležité je se zamyslet nad tím, jak moc velkou detailnost popisu potřebujeme, jelikož s rostoucí detailností roste i výpočetní složitost. Jedním z druhů modelů jsou tzv. Kompartmentové modely, které vznikají tak, že různorodou populaci rozdělíme do několika homogenních kompartmentů a sledujeme jejich velikost. Pro každý tento kompartment vytvoříme jejich vlastní rovnici, která určuje jejich změnu. Jelikož studujeme změnu, pak je velmi příhodné využít diferenciální rovnice, které mají podobný tvar jako zde. Jedná se o kompartment P, populaci, a vidíme časovou derivaci pro P, ta se rovná přírůstek BP minus nějaký zánik jedinců dP. Nejjednodušším modelem v imunologii při studiu interakce viru a imunitního systému je Perelsonův model. Zde sledujeme 3 kompartmenty. T, zdravé buňky, I, nakažené buňky a V, virové částice. Do kompartmentu T přichází noví jedinci rychlostí lambda a odchází pomocí členu MT. Z kompartmentu I odchází rychlostí delta I a z kompartmentu V rychlostí UV. Dále, pokud se jedinec kompartmentu T setká s jedincem z kompartmentu V, pak dochází k nakažení a to nám určuje člen beta TV. Také víme, že nakažené buňky se postupně mění na virové částice. To nám určuje člen KI. Pokud si tento model vykreslíme pro hodnoty vpravo, které jsou pro onemocnění SARS-CoV-2, pak dostáváme graf nalevo, který nám říká, jaká je závislost počtu virových částic na dnech. Nyní něco k hepatitidě B. Jedná se o virové onemocnění jater, které se přenáší krví a tělesnými tekutinami. Nejčastěji postihuje země, kde jsou špatné hygienické podmínky, tudíž nejčastěji země Afriky a Asie. Známe 2 formy onemocnění, a to akutní a chronickou. Zde záleží na adekvátnosti imunitní reakce, protože jestliže není dostatečná, pak akutní fáze se mění na chronickou a onemocnění přetrvává. V odborné literatuře se můžeme dočíst, že existuje jistá nepřímá závislost mezi počtem virových částic a počtem cytotoxických T lymfocytů. Tento mechanismus by mohl korelovat právě s tím, že se onemocnění z akutní fáze do chronické. Nyní zde již máme náš model. Sledujeme 5 kompartmentů. I, nakažené buňky, V, virové částice, T, zdravé buňky, E, cytotoxické T lymfocyty a A, protilátky. Do všech těchto kompartmentů se nějak dostávají noví jedinci, a to nakažení beta VT přeměnou z nakažených buněk PI a nadále pro kompartmenty T, E a A je přímý přísun, a to lambda, lambda E a lambda A. Ze všech těchto kompartmentů se také jedinci dostávají pryč, a to členy delta I, CV, DT, DEE a DAA. Modelujeme také imunitní reakci, kdy cytotoxické T lymfocyty likvidují nakažené buňky, a to členem MIE, a protilátky inhibitují virové částice členem KAV. Jelikož dochází k inhibici, ničí se tím i protilátky, proto tento člen vidíme i u rovnice protilátek.
Dále vidíme ještě členy alfa IE a QV, které nám říkají, že s rostoucí infekcí roste i imunitní reakce. Zbývá nám tedy člen omega EV, který je právě zmiňovaným mechanismem. Říká nám tedy, že mezi virovými částicemi a cytotoxickými T-lymfocyty existuje inverzní závislost. Nyní si něco řekneme ke studiu modelu. Zde budu zmiňovat pouze jednotlivé věty, pro důkazy odkazuji na svoji práci. Dále všechny tyto věty jsou označovány stejně jako v práci kvůli přehlednosti. Začneme základním předpokladem. A to, jelikož zkoumáme biologický systém, tak budeme předpokládat, že všechny naše funkce budou kladné, nezáporné. Kromě tedy zdravých buněk, které budou vždy větší než 0 na začátku, jelikož by pak nebylo co zkoumat. Máme potom lemma 4, které nám říká, že všechny tyto funkce zůstávají nezáporné po celou dobu. Lemma 5 nám potom říká, že existuje určité číslo m, které je větší než všechny tyto funkce, což znamená, že by všechny tyto funkce měly být shora omezené. Jakmile spojíme lemma 4 a lemma 5, dostáváme větu 6, která nám říká, že funkce i, v, t, e, a jsou omezené. Lemma 7 zavádí nový termín DFE, Disease Free Equilibrium, ekvilibrium bez nákazy, které v systému existuje a je pro něj jedinečné a má tvar následující. Věta 8 už s tímto pojmem pracuje a zavádí nový R0, reprodukční číslo, což je bifurkační parametr našeho modelu a říká, že pokud je R0 menší jak 1, pak DFE existuje a lokálně asymptoticky stabilní. Pokud je naopak větší jak 1, pak je DFE nestabilní. Reprodukční číslo vypadá následovně. Vychází z matic nové generace. Není něco k endemickému ekvilibriu. Jelikož je model příliš komplexní, neexistuje žádné přehledné analytické řešení a pracovalo by se s ním velmi špatně. Z tohoto důvodu jsem místo toho provedl rozsáhlé numerické simulace, které naznačují, že endemické ekvilibrium existuje pouze pro R0 větší jak 1, při kterém je i stabilní. Nyní něco k analýze členů omega EV. Zde máme graf závislosti počtu virových částic na čase. Jsou zde 4 funkce, a to pro různé hodnoty parametru omega. Všimněme si, že s rostoucím parametrem omega roste i maximum virových částic. Také si můžeme všimnout, že endemické ekvilibrium roste a to by souviselo s rezistencí nemoci. Na tomto grafu pak máme počet zdravých buněk v závislosti na čase. Vidíme, že čím větší je parametr omega, tím méně je zdravých buněk. To by souviselo s poškozením tkání. Nyní zde máme graf, jedná se o fázový diagram, kdy máme počet virových částic na zdravých buňkách. Druhý graf je také fázový diagram a je to počtu virových částic na CTL, cytotoxických T-lymfocytů. Na těchto dvou grafech si můžeme všimnout, že skutečně dochází k inverzní závislosti. Tudíž jsme dobře namodelovali původní mechanismus. Na závěr tedy shrnu výsledky. V práci jsem čtenáře seznámil s matematickým modelováním, úspěšně jsem vytvořil matematický model a podrobil ho analýze. Ověřil jsem jeho omezenost, stabilitu ekvilibria bez nákazy, spočetl jsem reprodukční číslo a provedl numerické simulace pro endemické ekvilibrium a člen omega EV. Přínosem nového modelu je především lepší porozumění studovaného onemocnění. A čím bych mohl svou práci ještě vylepšit do budoucna? Například pokud bych chtěl svůj model využít v praxi, bylo by potřeba nových a dalších reálných dat o průběhu onemocnění, aby se lépe nastavily jednotlivé parametry. Také bych mohl zahrnout více mechanismů, ovšem to nese i větší nároky na výpočetní složitost. A na závěr mohl bych přidat i důkaz lokální stability endemického ekvilibria či globální stability obou ekvilibrií, ovšem můj model již lze použít pouze takto. To by bylo ode mě všechno, já vám děkuji za pozornost, mějte se pěkně.